Přátelé, dneska jsem byl v Globuse. Možná, že už jste někdy někteří koukali, že jsem tam natočil oběd za 59 korun. A což je teda neuvěřitelný. A ještě jsem tam koupil taky neapolský salát, to už jste taky asi viděli video. Nebo když jste ho neviděli, tak se na něj můžete podívat. Co říkám neapolskému salátu. A tohle to jsou marinované mořské řasy. To se přiznám, že jsem vůbec nikdy neviděl. To asi nemají úplně v každém obchodě, kde prodávají bramborový salát nebo něco takového. Nevypadá to nějak moc hezky, ale co člověk může chtít od mořský řasy, že jo? Aby to bylo nějaký gastronomický šílenství, to ne. No a já jdu kousek ochutnat. No, špatný to úplně není. Ale že by to bylo něco extra, to taky ne, protože v podstatě to nemá žádnou chuť. Ta mořská řasa není jako nějak moc chuťově výrazná. Ale zamíchali jí do majonézy, jo, takže já tak řeknu, jako, že to je majonéza s něčím. Jo. Já bych samozřejmě nepoznal, že jim nějaký mořský řasy. Ale že tam je majonéza, to, jo, to poznáš v chuti. A takový zvláštní a asi to člověk úplně nepotřebuje, tohleto k životu. Tak ode mě všechno, čau.